Tata Boys rozjeli své od A do B tour. Na generálce v M3D hale T-servisu postavili kompletně celou scénu přesně tak, jak bude vypadat na největším koncertě z celého turné. 12. listopadu ve Fóru Karlín. Na koncertech uslyšíte a uvidíte. Vysílám vlny krátký i dlouhý. Premiéry nových písní z desky A lomeno B naživo a z Brusu nové projekce k nim. Dvě bicí soupravy a hostující Yellow Sisters. Tata Boys se svou propracovanou audiovizuální show proženou Českou a částečně i Slovenskou republikou. U toho byste rozhodně neměli chybět.